Velkolepý dětský muzikál se uskutečnil v Domě kultury v Uherském Brodě. Iniciátorem bylo Centrum volného času Buddy, které do projektu zapojilo na 200 mladých lidí. Studenti konzervatoře, ale i malí tanečníci z kroužků volnočasových center, škol a dětských domovů, kteří rádi tancují a zpívají, se zapojili do unikátního projektu Uherskobrodského centra volného času Buddy. Jeho pracovníci v čele s Ondřejem Kunčarem vymysleli a zrealizovali historicky první český dětský taneční muzikál se vzdělávací náplní. Dostal název Buddy Dreams a vznikal zhruba 2 měsíce. Výborně, a všichni ruky nahoru, prvnou ruku, prvnou prsty. Cvičíme celou ruku. Podle režiséra Ondry Kunčara potřebují děti prostor pro realizaci svých nápadů a rozvoj přirozeného talentu. V regionu k tomu přitom není moc příležitostí. Realizační tým proto do muzikálu zapojil více než 200 dětí z celého Zlínského kraje. Šlo o mladé moravské umělce, tanečníky, choreografy, skladatele i herce, které spojila stejná myšlenka, sny a jejich naplnění. Autorem hudby a textů je Matěj Tauš. Za instrumentálními skladbami stojí Atri Ryan. Edukativní show sklidila při své premiéře v Uherskobrodském domě kultury velký ohlas. Mezi patrony akce se zařadila Miss Earth Teresa Fajksová, známý kadeřník Tibor Němec nebo módní návrhář Marko Lopatič. Repríza uherskobrodského muzikálu zatím v plánu není. Příští rok ale Centrum volného času Buddy chystá úplně novou show.